Sdílení, inspirace, spolupráce. Jsem Petr Naské z Národního pedagogického institutu České republiky a představuji vám novinku DigiAkce. DigiAkcích nabízíme všem školám České republice, základním, středním, gymnáziím i odborným školám možnost pozvat jiné školy, jiné učitele ve vašem regionu do vaší školy, do vašich učeben a sdílet to, jak učíte informatiku, případně jak s dětmi používáte digitální technologie. Nebojte se kouknout na naši přihlášku a najdete tam velmi konkrétní formáty, ukázkové hodiny, regionální konferenci více škol, přednášku odborníka anebo hromadnou konzultaci s lidmi z NPI nebo odborníky z praxe. Jsme ale otevřeni i jakýmkoliv dalším nabídkám, protože věříme tomu, že děláte velmi zajímavé aktivity na poli digitálního vzdělávání a smyslem DigiAkcí je otevírat prostor pro sdílení zkušeností a vlastně výměnu příběhů mezi školami. Co se stane, až nám pošlete svoji přihlášku nebo nám zavoláte svůj nápad? V prvé řadě se dohodneme, jací lidé vám budou na akci pomáhat, jací učitelé vystoupí jako lektoři, případně kdo bude pomáhat s organizací a vařením kávy. Pro všechny tyhle lidi máme schovanou nějakou korunu, ale zároveň chceme jako NPI být u toho, co tam odborně zazní. To znamená, můžete poptat našeho konzultanta, odborníka a zároveň využijeme všech kanálů, které NPI má, aby se o vaší akci dozvědělo co nejvíc škol a co nejvíc učitelů. Mým největším zážitkem z DigiAkcí je situace, kdy dáme škole odvahu a trošku ji pošťouchneme k tomu, aby vlastně ten malinký nápad, který se zrodí, posunula do realizace. Kontaktujte nás a spolu vymyslíme, jak udělat zajímavou akci pro školy u vás v regionu.